vás jako domácí zdejší farář v Husově sboru ve Vršovicích v tomto podmanivém prostoru. Umění hovoří za své, tak se nechme oslovit tím, co zde okolo sebe uvidíme a uslyšíme. Přeji vám hluboký a krásný umělecký zážitek. Vítejte. Jen dovedný restaurátor dokáže odkrýt, co pod další a další barvou, co pod zdí našich zdí prožíváme. Kde byla láska, kde rozmarnost, kde barevnost, kde bílo-rudá zlost.